Petře, a nezapomněli jsme na něco. Zapomněli jsme zase otázky kvůli kafy, kvůli lázeňské klávě a pražírně. Tak, jestli víš, jaký jsou druhy kávy? Já mám tady tahák. No, protože já jsem absolvoval Akademii kávy, tak člověče, čistě náhodou vím. Tak to se zvědavej. Já bych řekl, že to bude arabika a robusta. A ještě tady mám další dvě. To je, no, tak ty seš chytřejší než já. Liberika, to je předchůdce robusty, nyní již vzácný, a Excelsa. Aktuálně tak okrajová, že nemá ani statistiky. Ah, nevěděl. Hele, a víš, který je víc kofeinu? Schválně. V tej robustě. Jo. A kolikrát třeba? Čtyřikrát. Třikrát zhruba. Připravil jsem se málo. Fast forward, pro posluchače uběhlo 14 dní, pro nás uběhlo pouze pár minut. Takže stále sedíme v Seznamu, ovšem teď si prohodíme hosty a naším hlavním zpovídaným hostem bude teď Martin Bak z Mapy CZ. Ahoj, Martine. Ahoj. Tak a možná představení krátký bylo v minulý části, ale stejně bych tě ještě poprosil, tentokrát máš víc prostoru. Jasně. Tak jak jsi se vlastně dostal k práci v Mapy.cz, co tam děláš a něco málo o tobě? Jo, no já jsem nastoupil do Seznamu, to už je 12 let. A nastoupil jsem do mobilního týmu, tenkrát se řešili mobilní aplikace a mobilní webovky úplně separátně, možná dokonce ani aplikace nebyly. A tam jsme chvilku takhle dělali, pak se to postupně utlumovalo tím, jak se přicházelo na responsiv, a tak mobilní webovky vlastně umřely úplně. A začaly se rozvíjet mobilní aplikace a ta největší aplikace, nebo nejdůležitější, nebo nejznámější, nejlepší, byla Mapy.cz, kterou jsme dělali. A já jsem teda backendový programátor, takže jsem proto dělal backendy. A pak se stalo, že mobilní tým umřel a ty lidi, co zbyli a dělali zrovna na mapách, tak šli pod mapy. A tak jsem se dostal na mapy. A to je teda nějakých 7 let asi. No, ale tu apku děláte pořád, ne? To je, ne? Tu apku děláme pořád. Ta neumřela. Pořád proto děláme backendy. Je to krásná apka, je to krásná webová aplikace. Lidi mají moc rádi. A tak. A je teď už důležitější než ten desktop a proto se stal tým leadem? To jsem úplně, teď jsem tě asi ztratil, ale já vedu jeden z backendových týmů, respektive takhle. Máme na mapách dva vývojové týmy, které jsou složený z backendových programátorů a webových programátorů, UI programátory, nebo jak jim budeme říkat, vy jim říkáte webmástři, my taky. A pak tam máme ještě tým programátorů, který dělají ty mobilní aplikace. A kdysi jsme ještě měli Windows Phone, potom Windowsy, a pak to celé zaniklo a zůstal jenom Android a iOS. Mm-hmm. No a ty teď vedeš ten tým, který teda dělá, se věnuje té mobilní aplikaci nebo celkově Mapy.cz? Jeden z těch webových, respektive je to tak, že tam máme teďka jednoho, teď tam máme vlastně dva webaře a 8 backendových programátorů, takže pořád to vidím jako backendově, protože i já jsem začínal jako backendový programátor, ale je to v podstatě, můžeme tomu říkat crossfunkční tým, který je schopný dodat celou tu vertikálu. Skoro, no. V ideálním stavu je tam, že ještě tester, je tam ideálně i ten mobilní programátor za obě platformy, designer a produkták, ale to už se bavíme úplně o jiném vesmíru asi. Tak budeme pokračovat s mapama. No. Mě by zajímalo teda ohledně technologií. Nebo můžeš nám to jako trošku víc představit, co se týče jako architektury a vlastně těch použitých technologií tam. Jo. Kdo viděl díl ze zboží, tak dost věcí bude podobných na mapách. Už jenom protože používáme vlastně, máme že jo, jeden infratým infrastruktury, který pro nás připravuje ty podvozky, na kterých potom ty naše hračky běžejí. A takže větší část backendu běží už dneska v Kubernetes clusteru. A
webovka, ta je v JavaScriptu. Třetí většině to je vanilla JavaScript, žádný React, žádný frameworky, nic. V jedné části, a to je nahrávání fotek, tak to je jakoby separé webovka, i když se tváří, že je jako seamless integrovaná do té mapy CZ, tak ta je napsaná v Reactu. My jsme to zkoušeli. Myslím si, že u nás je React takový trošku jako kontroverzní téma, protože jsou tam kluci, kteří ne, a jsou tam kluci, kteří by rádi. Musí se nějak spolu domluvit, vidíme, kam se to vyvine. Já osobně sázím, že dřív zanikne React a vznikne něco dalšího, protože to tak nějak v tom JavaScriptovém světě chodí, že jo? No, zrovna u Reactu si úplně nemyslím, že to... Tak tomu React není framework, ne, to je knihovna spíš. Ale jako teď, vím, že... Jako drží se toho, to je pravda. Já myslím, ale... že možná budou alternativy React, které budou mít stejné API a budou trošku třeba rychlejší nebo něco jako jiného, ale myslím si, že ten přístup toho Reactu se jako chvilku udrží. Se to stalo, z toho stane takový jakoby PHP frontendu? Tak, tak. Hele, když jsi říkal, že píšete jako vanilla JavaScript, není to o tom, že vlastně jste si vytvořili jako něco vlastního tím pádem? Že ten tak, framework tam nakonec tak, stejně je, ta ale... mapy CZ rovno není úplně typická jako webová aplikace, teda no, bych řekl za mě. Jako... No jasně, tak zrovna to mapový apíčko máme napsaný vlastní, i když asi bychom se ho rádi už dneska zbavili, protože ono je už fakt hrozně dlouho starý. Ta verze, která je tam teďka, je tam podle mě za celou dobu, co já jsem na mapách, bez žádných zásadních změn, což je teda trošku ostuda. Že to je dobře navržený. A nebo se to dá takhle, děkuji. A měli jsme nějakou javascriptovou knihovnu seznamáckou, jmenovala se Jak. A tuším, jak že jsme se jmenovala? Jak. Jako javascriptová knihovna. A tuším, že někdo kreativní. Tuším, že jsme ji vydali jako open source, takže je někde dostupná jako veřejně, takže kdo chce, tak ji může použít. Ale myslím, že ji teďka už na těch mapách skoro nikde nemáme. Možná někde nějaký administraci, ale na webu už je snad vykochaná. Mm-hmm. Hele, a teď oni ty GISové projekty nebo věci, které jako se týkají nějaké geografie a mapa, takovéhle věci, tak to je taková jedna suboblast IT a plno programátorů, oni neví vůbec nic, třeba já. Tak mohl bys mě jako nějak velice rychle proškolit, v čem je to jiný než zbytek jako IT světa, co jsou ty specifika, které budu muset nasát? No já vlastně nevím totiž, protože podle mě se to za stolik neliší. Jako neřekl bych, a tím se teda nechci žádného z našich lidí dotknout, ale jsou tam podle mě jako jednotky lidí, kteří mají fakt, můžeš tomu říkat, jako GIS vzdělání, nebo jako orientujou se, že jsou prostě různý souřadní systémy, jak se překrývají, jak se transformujou a jaký to má dopady na tu a tam. Ale myslím si, že drtivá většina lidí jsou tam prostě klasický programátoři. Mm-hmm. A protože reálně jako jasně to, co ten uživatel vidí, je mapa, jsou tam ty dlaždice a musíš vědět, že když se koukáš zrovna tady, tak jakou část zobrazit, že jo, jaký ty dlaždice ukážeš, na jakým si zoomu. To jo, ale to je vyřešíš jednou, je tam nějaká matematika a pak to pustíš z hlavy. A zbytek těch map jsou v podstatě jako klasický backendy, kde se nic takového jako není potřeba řešit. Že jo. Máš tam body zájmu, máš tam plánování trasy, máš tam... věci, které si lidi můžou ukládat, tak ty moje mapy. A to jsou všechno jako klasické aplikace, kde s tím GISem jako nepřijdeš moc do kontaktu. Tíž, já jsem měl jako naivní představu, že tam budu muset jako řešit furt vektory a jak se to skládá na sebe, aby mě ty vektory se nerozjeli. Že? Je tam, je, jasně, no, jasně. Tak, tohle napsali před 15 lety a už jim to tohle je, ale je to v podstatě tak, no. Jako napíšeš to jednou a pak to neřeší, pustíš to z hlavy, no. A ta databáze je spíš víc jako grafová, než jako relační, nebo v tomhle... Mají to v Postgresu, takže používají rozšíření PostGIS. Přesně tak. A tím pádem je to v relační databázi. Jo. Nejvíc dat máme opravdu v Postgres databázích. A jak ty data pro body zájmu, to jsou ty ikonky na mapu, že jo, tak to je všechno Postgresu a je to kvůli tomu PostGISu, protože tam jsou vlastně jako tři nejčastější operace, které nad tím děláme, no, respektive dvě, a to je buď to, řekneš si o detail nějaký pojky,
což je prostě klasický select, obyčejný, nic jako neřeší, že jo. A nebo děláš lookup do té databáze, abys na tu oblastí dostal ty pojíky, které tě zajímají, že jo, na který koukáš. Pak se ti hodí ten PostGIS. A pak máme databáze, ve kterých jsou uložené data pro podklady do mobilní aplikace, která jede celá vektorově. Mm-hmm. Na rozdíl od webu, který je rastrovej. Tam jsou předrenderovaný ty obrazy. Tam je to pro každý zoom. Většina zoomů je předrenderovaných, platí to v České republice, v zahraničí to bychom se nevešli, takže tam jsou předrenderovaný ty nejvyšší zoomy a od nějaký, tuším, 12, 13 už se to renderuje dynamicky. Pak se to samozřejmě zakešuje, takže když už na to koukáš, tak už to tam zůstává, ale dostáváš to rychle. A nicméně obojí to v podstatě vzniká ze stejných dat a ty jsou zase v Postgresu, je to nějaká šílená databáze plná vektorů, který se buď to nějakým způsobem zakodují do těch vektorových barelů, tomu říkáme, anebo se vyrendrují do těch rastrů. Mm-hmm. To znamená, jako reálně to jsou všechno jenom vektory v databázi, ale pak ty rendry nad tím z toho udělají JPEGy, aby to bylo prostě rychlejší a dalo se to... Jo. Tam máte nějakou CDNku asi, ne? Na ty... nebo něco podobného, jako... nebo... Nginx. Hele... To hostování těch rastrů. Vím o tom jako tolik, jo, ale rastry máme teďka uložený, to je jedna z mála věcí, které máme ještě v Legacy. Mluvil tady o tom Petr, jsou to fyzické stroje, na kterých jsou prostě takovýhle disky a tam je to uložený a nad tím vším běží nějaká videová Nginx proxy, kam si kluci napsali vlastní modul C-čku, to jsem jim teda nezáviděl, ale... ale je to jako to nejrychlejší, protože pak přijde prostě dotaz na nějakou dlaždici, oni vidí, že jak si přilon zoom, takže vidí, kam mají zasíkovat v tom obrovském souboru na disku, zasíkují, vytáhnou dlaždici a vydají, zakešují a vydají. No, takže to není, že máte jako 10 milionů souborů, ale máte 1 mega soubor. Je to mnohem rychlejší, no. A memory map. Tohle to teďka kluci přehazují do, nevím, jestli jim to poběží v Kubernetu. Asi, počkat, a to jo. Znamená, že to je jeden obrovský JPEG? Ne, je to nějaký, je to bitmapa, je to nějaký blok a v tom udělali. Jsou ty malinký obrázky. Nějaký binární slepenec, kde si nešel a dostali z toho. Ale je tam prostě... Protože pak nepotřebuješ file systém, protože ten file systém dělá vlastně další lookupy, kdy se můžeš tam velký souborů, musíš tam nějakou adresářovou strukturu, musíš to kešovat. Když to máš XY, tak je to nejlepší. To je dobrý. Teďka to, protože se snažíme opouštět ty staré prostředí, fyzické stroje, kde je hromada roční práce, aby se o to někdo staral. Ten cloud se teda taky někdo vlastně stará, že jo? Ale pro nás to, není vidět. Pro nás je to jako neviditelný. No. Děkujeme klukům z Infra. A tuším, že to mají teďka namyšlený tak, že ty videové stroje budou v Kubernetu a data budou mít uložený v nějaký CRN, v nějakém Swiftu, zase to bude nějaký Uber blob, a protože ta operace, že jo, když jsi na tom fyzickém stroji, máš tam tu Nginx a rovnou pod svou data, tak rychle šáhneš a vydáš, jsi v pohodě. Když ti přijde request do těch Kubernetů, ty si teda šáhnou přes tu síť do té CRN, nebo do toho Swiftu, tak tady ta operace je docela drahá, tak na ten jeden dotaz si tam šáhnou, získají balík dat, který obsahuje dlaždice, tu tvojí dlaždici jednak a dlaždice, které jsou v okolí, nevím, jestli to budou mít i přes více zoomů v tom okolí, a tak tenhle balík si vezmou, zakešou se ho u sebe a z něj ti to vydají a dost pravděpodobně, už tak, jak si koukáš, tak většina těch dlaždic bude v tom balíku, možná i když jako pohneš s tou mapou, tak to pořád vydají z toho balíčku, takže nemusíš se furt doptávat do té CDN. A jak je velký přibližně ten jeden soubor, tak 10 giga, 100 giga? Myslím, ten, co máte dneska, ten původní, ne ten novej. Ten novej bude mít pár mega desítek. Myslíš ten kousek, co si stáhnu v té Ne, ten starý mě stejmal. Jako. Myslím, to jsou jako gigabajty. To budou rozhodně gigabajty. Jako, nebál bych se, že to budou nějaký terabajty, ale to netuším. No a teda reálně, kolik strojů zatím tak teď je? Protože že toho, to musí být obrovský jako trafik na stahování těch obrázků. A pak třeba ještě offline mapy. No, to lidi každý si stáhne několik. To, co jsem teďka říkal, tak byly ty obrázkový, ty rastrový dlaždice. Online, respektive ty vektorový data běží ještě trošku jinudy. A u těch rastrů, tak máme, teďka to vydává z
9 plus 9, myslím, fyzických strojů. Mm-hmm. 9 v jedný serverovně, 9 v druhý serverovně. A tuším, že kluci říkali něco o tom, že tam chodí asi 20 000 requestů za sekundu. To je dobrý. To je pěkný, jo. A odkud berete vůbec ty obrazové nebo ty podklady pro mapy? Je to jako... Máme část vlastních dat, protože my jsme před x lety spolkli digitální divizi Plant Studia. Mm-hmm. A s těma jsme dostali krásný data pro Českou republiku a Slovenskou republiku a svět bereme z OpenStreetMaps. A že Československo neberete z OpenStreetMaps? Slovensko se převedli. Slovensko jsme přednedávnem převedli taky na OpenStreetMaps, protože jsme došli k tomu, že... Už jsou lepší. Jednak je to lepší, jednak pro nás bylo jako dost pracný ty dvě databáze udržovat. Jasne. A Česko si pořád držíme sami, protože tam ty data máme pořád hezčí než OpenStreet. Hmm. A co to znamená si brát jako data z OpenStreetMaps? Oni to jako dávají bez poplatku? Nebo jak, no jasně, to je open source projekt. Takže si můžeš stahnout, jak chceš. Jo, normálně si to stahujeme. Umíme i nějaký inkrementální stahování, takže nemusíme pořád stahovat celý ten balík, ale můžeme si stáhnout jenom ty rozdílové změny, které jsou relativně malé. A s tím, že ale potom to vracíme zpátky ve formě toho, že na našich mapách máme možnost, aby nám lidi nahlásili, hele, tady jdu prostě lesem a ta cesta, co jste by tam nakreslili, že po ní mám jít, tak tam není. Mm-hmm. Popravte to. Jo, tak na to koukne nějaký kartograf, koukne třeba na letecký snímky, nebo zrovna tam bydlí, tak se tam bude projít a řekne, jo, opravdu to tam není, tak tu cestu prostě smažem. A pokud to zrovna bylo někde ve Finsku, se tam udělal dovolenou a jel tam zkontrolovat, protože byl nadšený. Na útra ty firmy. Samozřejmě ve volném čase, protože je to srdcař. A tak to smaže a smaže to potom i v tom OSM-ku. Takže snažíme se všechny ty změny, nebo většinu těch změn, a vracet zpátky do té databáze, tak abychom to neopravovali jenom u nás, těch našich datech. A ven to upraví u vás, jak to spíš jenom tu OSM-ku pak znovu stáhnou. No jasně. Jo, ale už tak... je tam jako důvěryhodný dodavatel, takže... To může každý v OpenStreetMapách. To je chvál dvojrozměrná Wikipedie totiž. Jako, já jsem chvíli jako mapoval tam nějaký potoky u nás v okolí, pak tam někdo nahrál databázi všech potoků, tak tím tam byly pak dvoje, jako znovu se to čistit, ale to, jako, mně to přijde jako super, OpenStreetMapy, ale samozřejmě třeba ten render není tak vymakaný, jako mají mapy.cz, ten je jako hezčí, no, ten mapy. No, ten render potom funguje tak, že my si stáhneme ty data, že jo, v OpenStreetMaps máš, tam to mají rozdělený, že mají, že jo, uzly, cesty a relace, z toho jsou vlastně schopní poskládat úplně všechno, co na té mapě dokážeš nakreslit. A první, co se stane, že my vezmeme nějaký hrozný SQL skript tímto proženem a přefrtkáme si to do nějaký naší podoby, který víc rozumíme, a pro kterou máme napsané ty styly a potom se to rendruje přes mapník. Takže mapní možná. Jo, takže tam máte vlastní, ale to vypadá úplně stejně jak ty český? No jasně, máme napsané styly, tak aby to vypadalo stejně. No, a ty český neděláte přes mapník? Děláme všechno přes mapník. Dneska už máme sadu stylu pro naše data, protože mají trošku jinou strukturu pořád, no. A pro ty OSM data, ale všechno je to v tom mapníkovém stylu, takže ten to potom vezme, schroupe, vyrendruje a... A je veselý. Mapník je vlastně nástroj na renderování těch dat z toho OSMu. Jinak s tom OpenStreetMap můžeš vlastně nahrávat, tam jsou jako miliony bodů, jako, které vůbec nesouvisí. Jako třeba to, co kreslí mapy.cz, vlastně, když chceš, můžeš tam nadat, já nevím, křížky v okolí a podobné věci, můžeš tam dávat vlastní atributy, jako dá se to hodně jako nadat, a vlastně tím pádem se jako OpenStreetMapy stávají fakt takovou jako univerzální Wikipedii, kde může být vlastně všechno a jedno místo jako a aktualizovaný. A oni mají ty atributy definované, ty standardní, aby se jako používaly, takže fakt tam si můžeš doplnit všechno. Jako. No. A kdokoliv tam může měnit. Jako. Tam je jako třeba zajímavý, že jako v různých státech ty komunity mají různý styl označování různých věcí. Já myslím si, že je třeba jako jedna z těžkých prací CD do mapy.cz, aby to fungovalo celosvětově, je vlastně vymyslet, jak zobrazovat úrovně turistických fraz ve Finsku, tam to mají označený jinak než v Rakousku, a aby to vypadalo celý jako použitelná mapa. Ale jako ten zdroj dat je to skvělý, myslím si, že třeba zrovna odpadkový koše bereme ze všech, ne?
i v Česku. To bylo lavičky nebo něco takového. Hele, nevím, co přesně, ale něco, něčím obohacujeme i naše data. Já jsem si o to si povídal na Twitteru, ale to líkuje do URL, totiž to je osoba, takže se to tam dá poznat. To myslíš ale pojky nad mapou, to už, no. to už jsou jako data, to už nejsou vyrenderovaný dlažby. Jo, to je pravda, tam jsou ještě... To je potom ještě druhá část, respektive, že jo, s OSMkami bereme ty dlaždice, nebo data pro ty dlaždice, které rendrujeme. A druhá věc, který, a všechno tady z těch stejných dat, že jo, druhá věc, kterou z toho generujeme, jsou data pro routing, abychom dokázali plánovat po celém světě. A třetí věc, kterou z toho bereme, respektive třetí a čtvrtá, ale no vlastně třetí, tak to je ta databáze těch pojů. A to je to, co máš asi ty na mysli. Jo, to jsou ty lavičky, no, které si můžeš rozkliknout. Že my si z toho vytáhneme jednak takový ty klasický pojky, jako jsou lavičky, studánky. Hotely, hospody. Tak, děkuju. A pak je tam druhá kategorie, a to jsou taky ty regionální poje, nebo my tomu říkáme poje, ale to jsou ty regionální entity, jako stát, země, město, ulice, adresa. A tak, aby si potom mohl tu adresu vyhledat nad tou mapou, a když si na ní klikneš, tak ona se ti vykreslí. Takže máme i tu ulici, máme v té databázi jako čáru zakreslenou. Nebo jako vektor prostě. Ale jaký to má ochranný mechanismy? Fakt úplně stejně jako Wikipedia. Že když by někdo šel a překreslil Václavák o 200 metrů jinam, tak by to tam chvíli bylo i na mapě CZ. Časem to vrátí, záleží na tom, jestli si to znete v tu chvíli. Ale v OSMku by to mělo být tak, že přece ty úpravy musí někdo schválit. Jo. Jak za mě, když jsem to dřív zkoušel, tak to neschvaloval. A to je jako třeba 8 let. To těžko, jak to budeš, to bys musel mít definovaný u nějakého vlastníka. Jako vím, že třeba na Wikipedii je to tak, že to může udělat dokoliv, nějaký stránky se zamykají, protože no, prostě jsou zrovna populární, takže to může jenom registrovaný uživatel. Ale... Tak to jako teďka vyloženě fabulujem, že jo? Jo, to je pravda. Jestli to nikdo z nás neví, tak se nám já vím, to je na Wikipedii, někdo, kdo tomu rozumí, bude smát, ale... Tak myslím, nám napište do komentářů. Napište nám do komentářů. Budu se nám smát a psát do komentářů. Ale myslím si, že tam jsou jako lokální, nebo že jo, v každý té zemi nebo v každý té oblasti budeš mít lidi, kteří jsou jakoby důvěryhodní, protože už mají za sebou nějakou historii a ta komunita je označila jako důvěryhodný. To je moje teze. Možná je to úplně jinak, že se omlouvám. V Open Street mapách se hodně jako věcí dělá hromadný změny. Jako. A vím, že tam třeba různé věci importují z různých databází, takže třeba když jim někdo dá, nevím, databázi PSČ nebo jako poštov nebo čísel domů v Čechách, tak se tam vlastně jako importovali hromadně a že podle mě těmhle těma hromadnýma věcma tam i jako možná dělají kontroly, nevím. Jo. Hele, a kolik těch hlášení chodí od těch lidí jako crowdsourcing, že tohle je špatně, všecko to jako prověříte a pak to teprve posíláte dál, tak to musí jako pár lidí zaměstnat, ne? Nebo... Máme na to celou kartografickou redakci, který řeší především tady ty úpravy v mapách. Aha. Kolik toho chodí, to bych si jako cucal z prstu, ale myslím si, že to budou taky desítky, stovky možná denně. To je pěkný. Si pamatuju, že jsem jednou stalo, že mi mapy, nevím, jestli to byly mapy.cz, asi jo, že měl být otevřený nějaký objezd a oni tam naplánovali, nebo jako tunel, oni naplánovali otevření, ale pak se to odložilo a v těch mapách se to neodložilo. A pak mi ta navigace tam hnala, já říkám, tady nic není. A to je důležité vědět, že i když tam navigace něco ukazuje, tak to koneční rozhodnutí je vždycky na tom řidiči. Jo, tam jsou vždycky dobrý, jak jsou ty různý uličky, která to je kratší do 4 metry. A teď tam projíždí ty stovky těch aut s tou uličkou, která nebyla na té dopravu dělána, jenom protože to je o 4 metry kratší. No, my máme takový podjezd v Pardubicích na 17. listopadu, velmi frekventovaný, a ten má prostě určitou výšku. A jako pravidelně se tam řeší, že nějaký jako kamion jel podle navigace a nevšimne si ani, že mu to tam vymbne takový ty, jak jsou, jak jsou takový. Proto jsou speciální navigace pro kamiony, který si zadá výšku a proto řekne, nejezdí do tohohle pojezdu. Proto máme na mapách ten formulář, kam může kdokoliv přijít a říct, hele, máme tady podjezd, který prostě má nějaké omezení a my jsme schopni to teoreticky do toho routingu potom zadat. No, ale v apce nemůžu říct, prostě jsem kamion. No to nemůžeš, ale my jsme schopní, dneska víme třeba, že máš, já nevím, areál nemocnice a že tam nemůže auto vjet. Takže teoreticky bychom byli schopní říct, že nějaký podjezd je prostě jasně, no, nemáš nákladní auta, to je pravda. Zapomeneme to. No já jsem se chtěl zeptat, kdy tuhle feature prostě chcete dát. Pro nákladní auta. A do těch, vy teda importujete nejenom z těch OpenStreetMap, ale máte teda ještě nějaký další datový zdroje, nebo ty
Pro dlaždice? Ne, třeba pro ty pojka, nebo pro třeba jak jsi říkal teď areál nemocnice, nebo to už je taky v OpenStreetMap tyhle další jako věci. No, věci, co jsou v zahraničí, tak jsou primárně z OSM. Mm-hmm. Jo, tam jako není v našich silách, to všechno získat. Mají kluci z jízdních řádů, tak mají nějaký data získaný od těch dopravních společností těch daných zemí i v jiných zemích než u nás. Mm-hmm. Nevím přes některých, ale typnul bych si, že třeba Německo budou mít z nějakých německých dopravních společností a pak teda ví, jaký tam jsou zastávky přesně a nemusíme se spoléhat na to, co je v OSM-ku. Ale jinak jasně, že jo, naše největší jako síla je v těch českých datech, co máme u nás, a tam těch datových zdrojů je hromada, nevím, jestli jako, ale my to vlastně stejně uvádíme, že jo, takže studánky třeba bereme od e-studánek, mm-hmm. A dost věcí obohacujeme z Wikipedie, takže máme třeba jako založený nějaký entity a jenom to spárujeme, tam je nějaký to Wiki ID, přesto to spárujeme a dotáhneme to z Wikipedie, takže to nám to jako obohatí a u nás stačí, že tu entitu založíme. A to stejný děláme i pro ty regionální entity, takže když máme nějaké město a nemáme k němu popisek, tak se nám dotáhne z Wikiny. Mm-hmm. Ale jinak těch datových zdrojů je hrozná hromada. No. Máme tam turistické označníky, máme tam turistické známky, ski areály bereme a akorát ti teda neřeknu z hlavy, od koho všeho to bereme. Jasný. Hele, a ty mapy CZ, jako mě přišly vždycky jako unikátní, ale já to vidím jako z pohledu Čecha, že je v jiných zemích, jsou nějaký podobní takhle jako konkurenti těch velkých jako mapových poskytovatelů, jako třeba prostě Apple, Google, že, který to mají předinstalovaný v mobilu, což je obrovská jako síla, tak mají třeba, já nevím, Němci, Francouzi, takovýhle taky jako větší země, někoho, kdo je takhle etablovaný, jak... Určitě ne. Ne, jako v tom je to, ty seznamy jako v tom unikátní, jako vyhledávač, myslím teďko, jako, že je takhle silnej, většinu už jako Google převálcoval. Se říkalo, že jsme byli dlouhou dobu, že jo, jedná asi ze 4 nebo 5 zemí, kde jsme dokázali Google konkurovat. Akorát, že to byla vždycky taková jako takový cucání zprostu, protože Google, že jo, nepublikuje svoje data, takže, takže se to tak odhadovalo z těch návštěvností těch serverů, ale... Tak to je pořád asi. A to je pořád, no. Já jsem se ptal třeba jako proto, jestli kdyby byly jako menší tyhle lokální, jak byste si mohli vyměňovat, protože každý ten lokální zná nejlíp tu svoji zemi, že jo? Kdyby bylo víc těchto lokální, tak si můžete jakoby částečně ty regionální pojka a ty datové zdroje vyměňovat jakoby líp, jo? Třeba dohnat ten Google tímhle, ale tím, že jsme... Čekal, že bude lepší jako mít dobrý OpenStreetMap, než navazovat jednotlivý spolupráce. Já myslím, že to se děje prostě díky té spolupráci přes OpenStreetMap a vlastně to jsou ty data, kdy to vlastně všichni ladí to jedno, jako. A ten OpenStreetMap to je jako... Open source. Jasně, ale že jo, někdo za tím musí stát. Někdo reálně to musí vyvíjet. No, nějaká nadace, to je potom až podobně. Oni fakt inspirovali se a ze začátku tam toho bylo málo, ale prostě se to jako rozjelo a ty mapa si nosky jako fakt pěkný. A vy tam máte taky někoho třeba od vás v tom boardu nebo přímo jako... Nevím. Ne, myslím, ale jako spolupracujeme s nima. Vím, že kolega právě z map chodí na State of the Map, se jmenujou. Prostě ty setkání té komunity a jako, myslím si, že to je plodná spolupráce. V tom jsou jako fakt úžasný, že to je vlastně ta spolupráce, o které ty mluvíš, tak je prostě tohle. Jako no. jo. A tam fakt můžeš normálně jít, tam vlezeš na OpenStreetMapy, tam je tlačítko Edit, přepneš do editačního režimu a prostě tu mapu upravíš. Hmm. Když máš adresu svého baráku blbě, tak ji šoupneš. Hele, a teď k té mobilní aplikaci, tam si říkal, že jako dost věcí je, jako, že třeba tam nejsou ty dlaždice, že, jo? Že tam se všechno vykresluje, vektoruje. Jak je to třeba s vyhledáváním nebo navigací, že jo? Tam jednak jako tam musí být vyřešený algoritmus hledání té cesty, že jo? Která není asi vždycky nejkratší, ale měla by být nejrychlejší. Teď jste tam dávali i ty data z aktuálního provozu, tak to musí být asi docela jako zajímavý kousek. Nebo řeší se ta cesta na serveru, nebo to spočítá ten mobil? Aj. Záleží, jestli jsi zrovna online, pak ten request jde normálně na backend, spočítá se na serveru, tam máš výhodu, že za prvý k tomu máš ten aktuální traffic a za druhý máš vždycky ty nejnovější data, které máme pro tu routingovou síť. Když jsi offline v té apce, nemáš připojení k internetu, tak a máš stažený data zrovna offline, tak v té zemi, ve které to máš, nebo v
těch spojitých zemí, který máš, tak si schopný si navigovat i offline na těch datech, který máš. Ale ten algoritmus, myslím si, že z větší části je stejný, jako je na serveru. Mm-hmm. Ten kus kódu, který je na serveru, i ten kus kódu, který pracuje s těma datama, tak mají kluci zkompilovaný v apkách víceméně jedna ku jedný. A jak zhruba můžeš ho naznačit třeba, jak ten algoritmus vypadá? Protože třeba nechal jsem si vyhledat jakoby cestu ze Španělska do Moskvy, prostě několik tisíc kilometrů a relativně jako rychle byla cesta jako nalezená. Jo? Když si vezmu, jak jako složitý, to musí být jako graf. To je normální grafový algoritmus, ne? To no. Je úplný problém, takže ona to taková vloha není lehká. No počkej, to není, X není, to je úplný. Není. No to je vlastně obchodní cestující a to je trošku... To je něco jiného, on tam nechce prodávat, on tam nechce dojet. Jo, jo. No hele... Ale jako podle mě to bude podobná složitost. Já bych typoval, že maximálně kvadratická spíš jako nějaký, no tak ale těch uzlů, který tam jsou, je... No je to velký, jako to jo, ale asymptoticky... No ale furt takhle, furt jako kvadratická NPU je dost rozdíl. Jo, no každopádně ani jeden z nás tady tu odpověď neznáme, jo. Ale můžeme fabulovat. Já si myslím, že to je nějaký modifikovaný A-star algoritmus. To si jako myslím, ale reálně toho tolik nevidím. Aha. Routovač u nás řeší jeden takový frajer, který má mozkovnu, že bychom se v tom jako ztratili, takže... A ten není zrovna v našem týmu, takže do toho jako úplně přesně nevím, na to ti nejsem schopný odpovědět. Jo, a ty jsi říkal, jaký je algoritmus? A-star. A můžeš ho nějak jako třeba aspoň v hrubých obrysek? No je to jako modifikovaný Dijkstra, že akorát, že Dijkstra jede z bodu do těch okolních a spočítá ti nejkratší cesty do všech bodů. Mhm. A ten A-star jede, jako má start a cíl a jede podobně, že jako projde ty nejbližší body a zjistí si, jaký jsou tam ceny. A ty body si ukládá do nějaký prioritní fronty, z té prioritní fronty, že jo, hodíš tam ten start, koukneš do všech ostatních, spočítáš tam, pak vezmeš ten další a koukneš se do všech ostatních. A když najdeš bod, do kterého už si vešel, tak jenom koukneš, jestli náhodou ta tvoje cesta teďka tam není lepší, než ta, co tam byla. Pokud jo, tak si to přepíšeš v tom, takhle postupně dojdeš až do toho cíle a pak zpětně, že jo, jdeš po těch nejnižších hodnotách, až najdeš tu nejkratší cestu. Takhle nějak si myslím, jestli si to dobře pamatuju, by měl fungovat A-star algoritmus. Mm-hmm. A není to, a děláš to vždycky z úplných dat jako ze všech bodů, nebo jsou třeba nějaký, jakoby, nějaká první vrstva, kde buduje míň a vezme ti to aspoň nějaký hrubý obrysy a pak teprve se rozpademe. Má velkou mozkovnu ten člověk. Občas s ním hovoříme a respektujeme jeho unikátní schopnosti. No. Ale jako jednou jsem u něj seděl a vysvětloval, ne mě zrovna někomu, ale vysvětloval nějakou heuristickou funkci, díky který je schopný jednak rychle vyhledat tu cestu a zároveň díky který je schopný mít ty data relativně malý, protože ty si je potom musí stáhnout do té apky a mít je offline. Ty data jsou fakt jako prťavý, jako jsou menší než ty vektorový data. Jsou to jako řádově megabajty. A vysvětlovalo mi to heuristickou funkci, podle který jako potom počítá tu trasu a nemůžu říct, že bych to pochopil. Ale jak se tvářili, když jste za ním přišli a řekli, že byste potřebovali, aby našel ještě horší nějaký cesty, kromě tý nejlepší? Myslíš ty alternativy, co tam máme teďka? Je horší. No, on vždycky musí. On vždycky řekne, že to úplná loupost a to nejde a za dva dny to je hotový. Hele, a full text, když teda vyhledávám jakoby v tom adresním políčku tu adresu, tak tam máte v mobilní apce schovaný i celý jako seznamácký full text, který to... A ten Kubernetes cluster. Offline. Protože to funguje, ne? Myslím, i když nejsem připojený na síti, a tak vyhledám, že jo? Je tam nějaký jako ořezaný algoritmus toho vyhledávání a už jenom protože, že tam nemáš všechny ty data, které máš na backendu k dispozici, tak, tak už jenom jako z podstaty věci je to nějaká omezená verze. Psali si to kluci v apkách sami a dost těch věcí v těch apkách no to můžeme asi přeskočit. Já vím totiž, my jsme měli Algoly jako jednoho vlastně z hospodří a ty právě vlastně začínali na tom, že dodávali jako tenhle ten search právě pro účely mobilních aplikací. Jo.
Nakonec to přerostli a už jsou taky jakoby databáze cloudová, ale že právě říkali, že, ten, že to pro ně byl ten primární problém, který jako dřív řešil. Hledání na mobilu přímo. No přesně tak, aby ses mohl stáhnout vlastně ten index a mohl jako offline vyhledat, nemusel se jako mít tu síť, což ten dřív jako byla jako důležitý faktor. No teď to je jako ale víc byli, selling pointu map, že jo? No jasně, no. No, zadarmo si vezmu pointu. No, máš počítený nějaký jako omezený index, ve který vyhledáváš, počítáš ho z těch dat, který máš v tom telefonu, tak aby to, co najdeš, aby si byl schopný zobrazit. Hmm. To jako jo, ale je to jako výrazně primitivnější než to, co je na backendu. Hmm. Už jenom proto, že na backendu jsou ty věci, o kterých třeba Peťa mluvil v minulém díle, jakože máme nějaký ten query procesor, který ti opravuje, že jo, doháčkovává ti, když potřebuješ, nic z toho v tom telefonu neuděláš. Hmm. Hele, a předpokládám, že ten genius, který je za routovačem, dělal i tu funkci vyhledání toho výletu v okolí, který mě najde, jako tam by se mohl podívat. Takže máte třeba nějak jako ohodnocený i ty body, jakože, nebo je to čistě, že to vybere ty pojka a nějak jako zkusí najít okruh v dané vzdálenosti? No, to jako povod kryjů trošku to ztratí jako kouzlo, ale ono jako bylo by hezký to dělat podle těch pojek, protože my samozřejmě víme, na který pojky lidi nejčastěji klikají, že jo? Mm-hmm. Takže si tam počítáme nějakou popularitu a podle toho, kdyby se to řídilo, tak by to bylo hezký. A ve skutečnosti mám pocit, že tam jediný kritérium je, nebo aspoň dřív bylo, pokud se to od té doby nezměnilo, tak to hlavní kritérium bylo jenom, aby to byl jako okruh, aby to nebyla cesta tam a zpátky, protože to je to nejjednodušší, co můžeš udělat. A pak je tam jenom nějaký šopátko, že si prostě nageneruješ jako 2-kilometrový, 3-kilometrový, 4-kilometrový. A náhodou doufá, že tam budou nějaký pojky, protože v Česku všude je někde něco. Tak jasně, ono potom to vyjde dobře, že jo, protože vždycky najdeš nějakou trasu, kde něco je, protože jsme v Čechách. Takže pak to vypadá hrozně dobře, ale... No vypadá to, protože já jsem si prostě představu, že tam třeba jako stopaře berete v úvahu, jak lidi chodí, jo, a něco takového. Hele, jako stopaře... geniální, a někdy je to prostě jednoduchý jenom. Stopaře bereme v úvahu do té míry, že si vyjedeme ty geometrie vyanonymizovaný, takže získáme jenom jako kudy lidi chodí a jsme schopní potom díky tomu třeba opravovat ty podklady. Takže vidíme, že máme tady nakreslenou nějakou lesní cestičku, ale lidi chodí o 10 metrů jinde, že jo, tak se to úplně nesedí. Co když nebo s navigací? Ne, to on stojí se stopařem. Musíš to mít jako natrkovaný v kolik lidí se to tak zapíná? Stopaře. To je dobrý dotaz. A když tam navigaci, tak to nedělá, jo? A když dáš navigaci, tak... Jako pešky třeba. No to se to musí snapovat k té routě nějaký, že jo? No jasně, no, tam ti to... No to je jasně ty routě. Jo, ale ono to možná ví, že jsem vedle, že jo? Hm? No ale už to nemáme zaznamenaný jako tu aktivitu, že jo? Jako tu tvoji stopu. Ne. Tu tvoji stopu, že jo, ty doma jdeš a tak tam, kudy jdeš, tak prostě za sebou tvoříš nějakou geometrii. Když si to uloží v tom telefonu, tak se uloží, potom se to synchronizuje. Stopaře mi nikdy nenapadlo používat. No, nesmíš u toho houbařit, protože potom... A to dobrý, já mám jako zaznamenaný, kam až jsem došel prostě v tom národním parku a pamatuju si, že tam už jsem měl toho plný zuby a jsem se vrátil zpátky a můžu se na to ještě rychle podívat. No, jasně. Ale tak to by byla zrovna jako jedna trasa, po který šel jeden člověk, že jo? Ale když tam uvidíš prostě, že tudy furt někdo chodí a máš tam na sobě, ne úplně přesně, ale víceméně jako podobný 100 tras, tak říkáš, aha, asi tam opravdu ta cesta bude spíš tudy. A to fakt dělá? To ale musí být jako docela hustá matematika. To je hustý. No to dělají lidi, na to kouknou lidi, že jo. Zase jsme u jednoduchých řešení. Hele, a když sbíráte i od lidí jako traffic, nebo jako dopravní informace, a to musí být zapnutá navigace, nebo nemusí být? Musí. Musí být zapnutá navigace, aby to potom ovlivňovalo ten aktuální trafik. To znamená, ve chvíli, kdy se naviguješ, tak využíváme ty data k tomu, abychom zjistili, jestli tam náhodou je kolona, nebo tam není kolona. Mm-hmm. A jenom teda čistě vlastně ze svých uživatelů, anebo je pro tohle i nějaký zase další zdroj, který... Máme ještě nějakého partnera, nevím, jestli můžu říct, kdo to je, ale máme nějaký ještě jako cizí data od externího dodavatele a my jsme vlastně s tím začali, teďka to říkal jeden kučina, který se tomu u nás věnuje nejvíc, tak to říkal na nějaký prezentaci interní, takže můžu dělat chytrýho, protože to si zrovna pamatuju. A díky Vláďo.
A tak v roce 2018, myslím, jsme spustili to, že ukazujeme ten aktuální trafik na mapách a jenom jsme to ukazovali. A to jsme jeli čistě z těch dat toho partnera. Takže on má nějakou svoji flotilu aut, který někde jezdí a potom nějakou šílenou mašinérií se ty data dostaly až k nám na mapu. A od roku 2019 tak jsme do toho začali přimíchávat i vlastní data. A jenom abychom jako viděli, jak si stojí, ještě jsme je nezapojili, aby to reálně zobrazovali, reálně obvinilo to zobrazení na těch mapách, tam to bylo pořád jenom od toho externího dodavatele. A když nám přišlo, že to asi možná bude dávat smysl, že těch dat už máme dost, protože těch uživatelů s tou navigací jezdí dost, tak v tom stavu jsme dneska, tak dneska nevím, jaký je ten přesný poměr, ale bude to něco jako 50 na 50, možná už je to trochu líp jako k nám, tak jsou ty data společný jak od nich, tak od nás. A vy dokážete přepočítat jakoby lepší cestu v průběhu té navigace? Nebo myslím, že... Tohle ještě neděláme. Myslím, že teďka ve chvíli, kdy naplánuješ... Myslím, že už to ta apka dělá. Už to umíme. Jako, že se občas podívá, jestli už to náhodou není nějaký lepší. Jednou mě poslal někam dopryč. Jo, tohle umíme. Ale neumíme takový to, že by se podíval, pojedu teďka z Prahy do Berlína a v Berlíně za ty 2 hodiny, co tam přijedu, tak tam bude jiný trafik, než je tam dneska, jo. Než je tam teďka. Jo, to ještě další... To už je jako predikce. Je to predikce, ale zároveň jako ve chvíli navigace, ty musíš počítat částí průjezdnosti jako teď a část brát ze statistik, jak si myslíš, že to bude v tomhle dobu, protože v Berlíně, když tam dojedeš, už tam nebude aktuální zácpa, bude tam úplně nějaká jiná. No, tohle myslím děláte u počasí, ne? Tam to ukázalo. Jo, tam jo, ale tak jako to se podíváš ve chvíli, kdy máš naplánovanou tu trasu, ale ještě zohledňovat jako různý časový roviny ve chvíli, kdy to plánuješ, je jako další. A teď ještě pravděpodobnost, jako jestli tam budeš hodinu nebo hodinu a půl. No, předěláš si spoustu problémů. No, u toho počasí to zas tolik nevadí, za prvý na to tolik lidí nekouká, že jo. No, já jsem si právě, ale tam jako tam si dáš, myslím, konkrétní čas z začátku. Jasně, a on ti to natáhne, že když tam pojedeš 5 hodin, tak ti to na týdno týdno. Ale nevíš, že si tam náhodou nepojedeš 5,5 hodiny, protože si vyjel do dopravní zácpy, protože jsi zdržel někde jinde. Je to o několik řádů jako méně přesný, že jo, to potřebuješ. Jasně, no. Tam je ještě spousta problémů. A jinak jako ty offline navigace jsou prostě boží. Já jsem s váma jel z Pardubic do Aten na offline mapy a fakt mě to prostě úplně krásně. A i když jsem třeba odbočil blbě kvůli svý blbosti, že jsem netrefil odbočku, tak mě to krásně vyvedlo zase jako zpátky. Já jsem měl problém, co se mi stalo, že jsem blbě odbočil, protože mi tam jako nedostatečně upozorňoval, že jako bude odbočka. A pak mi to jako neřeklo dostatečně, jako teď se otoč, protože jdeš blbě. Takže já jsem měl asi 8 kilometrů a tam jsem zjistil, a tady se otoč. Ale já jsem se mohl otočit už 100krát jako dále. No, ono ti to poradí jenom na křižovatce, že se máš otočit. No, ale jako by to řekli, jako budeš se otáčet, tak já bych se otočil dřív, že jo, jako proto tam bylo taková ta ikonka, co ti řekne, že se máš udělat. Nebylo tam, jako, nebo možná jsem, jako ne to, a párkrát se mi stalo, že jsem jako přijal odbočku, protože to jako na mě nedostatečně řvalo, ale jinak taky jsem takhle jezdil, a to offline mi jako přišlo super, no. A hlavně jako na pěšky. Jako mnohem lepší, než jako kdekoliv jinde, protože na Google. No, tak offline mapy jsou jako mizerný všude jinde, ty mapy jsou dobrý. A přijde mi, že jsou nejlepší na jako chození a na cyklistiku. A oni jsou úplně nejlepší. To se tak hrdí, dobře poslouchá. Přiznejme si, v tom autě je ještě ty Google mapy lepší. Já to jako používám za prvý offline a za druhý jako Google is evil. Mapy.cz, jako, takže jako to používám, ale furt v tom autě jako se jako někdy říkám, ty, kdybych tam dal Google mapy, tenhle problém nemám. Možná teda. Ale jakmile prostě jedu na kole nebo jdu prostě pěšky, tak jako není lepší varianta. Jako. No, tak my první, co jsme měli, že byla turistická navigace, no, že prostě vlastně jdeš po těch trasách, on říká tady vůbec na červenou. Je to, jako, myslím si, že to trošku sebere to kouzlo toho, že jako žiješ v tom analogovém světě a zvládnul bys to po těch označníkách sám, že jo? Ale, možná. Ale zároveň jako, je to hezký. Ne? No, tak spíš v tom městě jako mi to přijde, a třeba nebo jako i někde, či pak to. Každopádně ten problém já řeším tak, že mám vypnutou tu hlasovou, přestože si tam třeba můžeš zapnout, že od toho Janka. To mě nikdy nenapadlo, že tam je hlas. A jenom na to koukám. Tam je hlas. Můžeš si tam zapnout hlas? No, to hlas, byla první, jsem si vypnul. Já taky vypnul, protože to jako prudilo, že jo. No a právě takhle. A pak
zapomenu a přejel jsem musíš tu odbočku. Musíš na to koukat, no jasně. Já jsem nezapomněl, stejně jsem si jel blbě. Já jsem zapomněl odbočit a pak jsem si zajel 20 km, protože mi to neřeklo, že se tady mám budu otáčet, takže jsem jel 10 km. A teď jsem otáčel a říkal, Hele, a ohledně toho počasí spolupracujete s Windy, nebo? Spolupracujeme, no. Myslím, jo. Že celý, no takhle, my bereme data vlastně od počasí CZ, že jo, od těch služby. Mm-hmm. Ty služby mezi náma takhle krásně komunikujou, stejně jako dodáváme mapu pro koží, dodáváme mapu pro firmy, pro S-reality, tak bereme zase data od počasí a počasí to bere teďka relativně nově od Windy. Mm-hmm. A to mapa Windy a mapy CZ se nějak liší, nebo to je úplně něco jiné, nebo to je to samý? Myslíš Windy jako Maps a Windy mapy CZ? Windy Maps a mapy CZ. A pak ještě Windy jako samostatný. Který mají mapu, že jo? Který no. Mapu, no. Takže kterou myslíš? Všechny. Mapy.cz jsou mapy.cz, Windy.com jsou projekt, že jo, Iva. No. A primárně to podle mě jako není mapa, ale spíš jako předpověď počasí, no, že jo? No. A Windy Maps jsou teďka jenom mobilní aplikace a jsou to v podstatě převlečené mapy, akorát jako pro cílený spíš jako do zahraničí. No mně právě přijde, že Windy je teďkonc jako značka, kromě teda Windy jako toho počasového systému, tak je to i značka, kterou jdete globálně, ne? Je to protože tak, no. Takhle jsme do toho, že my jsme Windy Maps spustili 2, 3, 4 roky zpátky a byla tam taková nějaká prezentace, že mapy CZ jdou do světa, takže to měl být jako ten krok, jak jako s tou mapkou si rozšířit jako do světa. Co se týče přístupů teďka, pořád jsou na tom méně než mapy.cz. No, ale je fakt, že prostě zahraniční uživatelé, prostě někdo na druhém konci světa, spousta z nich spíš zná Windy, no, než no, mapy.cz. No, jasně, taková byla myšlenka. No. No. Respektive ten nápad, asi to tady jako můžu říct, ten nápad byl, nebo vzniknul jako tak, že Windy se v zahraničí používají všude, všichni to hrozně zbožňujou. A lidem se líbilo, že když se přizumujou do nějakého přiblížení, tak tam jsou naše podklady mapácký. A je tam ten náš krásný render. Je, a je to krásný. Jako a lidem se to hrozně líbilo. Jako vypadá to jako v porovnání s Google Maps, který možná jsou třeba v místech jako přehlednější, tak ta mapa je vizuálně hezká. A lidem se to líbilo a tak jako nás napadlo, nebo Iva napadlo, co kdybychom to prostě udělali jako mapovou službu, jenom čistě. Tak vznikly Windy Maps. Na Google mapách mi vždycky přijde hrozně hnusný ten, jakože člověk zoomne a tam prostě jako jsem tam nějaký bod a přitom prostě prázdný plochy, jakože tam nejsou jako ty informace, které by se tam vešly. Jako. No protože nepotřebuješ prostě chodit v lese, když jsi prostě nějaký Američan, tak jako, jsi chodil do lesa, někdo ti zastřelí, je to divný, nepotřebuješ vědět, že tam je potuček. Prostě nic se nepotřebuješ v autě, čo? No, tam mi přijde to, ano. A trochu jsme odběhli od technického tématu. Všechno, co jsem se chtěl zeptat. Já jsem tam měl svýho času zapnutý, myslím, že ještě pořád mám sledování covidu. Mm-hmm. Eurošku už zabili. Dává to ještě třeba smysl vám, nebo jako mě to třeba nikdy jako nenotifikovalo přitom při současné penetraci jako nakažených i obvolávaných, to jako nutně musel jsem být jako poblíž a ne to. Asi se chováš dost obezřetně a vyhýbáš to si. Podle mě to už jen nepoužívá. Ale jako máte nějaké jako třeba statistiky, jak je to prostě používaný, dává to smysl? Nějaké statistiky máme, jestli to úplně dává smysl. Já osobně o tom nejsem moc přesvědčený. A to hlavně taky proto, že když jsme to tenkrát spouštili, tak i ten virus se choval jinak, než se chová dneska. Takže to, co se bralo tenkrát jako rizikový chování nebo to rizikové setkání, kdyby tě to mělo označit a přijít ti potom ta notifikace, tak i dneska už je úplně jinak, takže asi by stálo to za to předělat. Ale zatím to pořád ještě jako všechno běží, všechno, jak jsme to postavili, běží. A stojí to na tom, že se lidi nám nahlašují. Protože je tam takový ten self-reporting, že když jsi nakažený, ty v té aplikaci máš nějaký ten unikátní kód a s tím se nám můžeš nahlásit a řekneš nám, jo, byl jsem nakažený, ono to označí ty tvoje data u nás, že jsi byl nakažený nějakou dobu zpátky, asi pravděpodobně, a potom to zkusí napárovat na ty ostatní, že, polohy a ty lidi, kteří vyhodnotí. A tam nějaká spolupráce s hygienou? Ne. Byla zamýšlena. Ano. A jednáno o ní bylo.
Ano, ale nezrealizovalo se. No, to jsem právě myslel, že je ten klíčová... To byla ta klíčová složka, ve chvíli, kdy se to dělalo. V tu dobu jsem dělal na mapách. Takže... Děkuju, že na to nemusím odpovídat. No, byla tam idea, jakože ve chvíli, kdy vám zavolá ta hygiena, tak a nepoužíváte náhodou mapy.cz, mohl byste nám říct ty čistíčka a hygiena nám řekne nebo navede člověka, no, aby zmáčkl červený tlačítko nebo mu dá nějaký unlock, kterým to nahlásí a tím, jak hygiena obvolává ty lidi, tak se to bude propagovat do mapy.cz a dokážeme varovat daleko víc lidí a pomoct tomu trasování. A, takže ale na to se musíte dohodnout s hygienou, což bylo složité a mám pocit, že to nakonec vedlo k podepsání smlouvy o spolupráci, ale nakonec to nedopadlo, protože jsem si jistý, že hygiena je plná tvrdě pracujících lidí, kterým jde o to, aby všechno bylo co nejlepší, ale prostě to nějak nevyšlo, to se ho vzdává. Tak oni se domluvili s tou Jaruškou, že jo? No, co, která zároveň se spustila nějak vždy zároveň nebo potom. No, kusit potom chvíli, ale řešilo se to. No, takže nakonec mapy.cz nebyly upřednostněny, takže to, co my jsme, takže nakonec to jelo jenom na tom, že se lidi prostě nahlásili sami, což jsme byla jeden čas prostě promo na to na homepage seznamu, ale teď už myslím, že vzhledem k tomu, kolik lidí se nakazí každý den, tak už se jich jako moc nenahlašuje, takže jako nějaký varování se posílají, ale není to jako úplně, že by to v celkovém rozměru epidemie mělo zářet. Ale je to čistě jako obecný varování, jako třeba myslím, že mě přišlo jednou z té Eroušky, že jsem byl v rizikovém kontaktu 2 dny zpátky, jo, což byla pro mě informace úplně, protože... To se dozvíš, ale ve chvíli, kdy ten člověk prostě zjistí, že byl nakažený, to on neví v tu chvíli. Já vám třeba pošlu jako ukázkový mockup, který přesto můžete dát. Já jsem jako jak si lidi představují, že bude vypadat varování v mapové aplikaci, jakože. No tak logicky jako mapa, teď tam zabliká červený vykřičník a tady je nakažený, můžete ho sledovat. Ne, to ne, já si mi představu, že mě to řekne jako předevčírem, jste se třeba tady v nákupním centru setkal na 5 metrů s tím, a já budu vědět, hele, tam jsem měl roušku, je to prostě 5 metrů a trvalo to takhle dlouho, tak jsem safe. A nebo tady jste seděl prostě, jo, nebo v hospodě 3 hodiny a řeknu si, to byla jedna z těch věcí, co se řešila s tou hygienou, a to je, a co když jsi byl prostě v lese se svým kámošem jenom v ten den a on to nechce říct, protože to jsou jeho osobní data, že? No, a tím pádem my bychom umožňovali identifikovat nakažený lidi, což je věc, do které se nikdo nechce pouštět, protože prostě, hlavně v té době, obzvlášť době, kdy se jako čekalo, že je budeme kamenovat. Že? Jako u nás na vesnice má 200 obyvatel, už zase o ní mluvím, a tam samozřejmě se stalo, že se nakazili 2 lidi, co pracovali v Praze. A teď samozřejmě jako můj táta je starosta a teď jako to radši jako tajli, protože si říkal, jako někdy jim tam prostě rozbije okno, jako, protože prostě to na začátku bylo, takže vlastně vědělo se, že to v obci někdo má, ale prostě se to jako neto chodili občas jako se na ně kouknout, na dálku samozřejmě, ale prostě se jako báli to říct, protože prostě kdo ví, co by jim kdo udělal. Jako, no. Ale tohle se řešilo hrozně moc. Jako, že nám psali lidi, jako vůbec nevidím v té mapě ty nakažený, jako jak to je, to nefunguje. A my jsme jim jako vysvětlovali, podívejte, jako nakažený stejně mapě neuvidíte, sedějí někde v nemocnici nebo doma zavřený. Jako. Ale to je pravda, že lidi čekali, že když si zapnou to sledování polohy, tak se potom na té mapě uvidějí. No já jsem si udělal právě mockup pro nějakou konferenci, jako že tam bude jako to červený čudlík, jako perimetr, tlačítka, jako svolat lidi na linčování, objednat zbraně, prostě nebo jenom navigovat okolo. A jako na tom Facebooku pak vidíte ty reakce a snažíte se jim to vysvětlit, jako ne, takhle to nefunguje, jenom vám řekneme, že jste někoho viděli a měli byste si dávat bacha. Já tohle jsem, já jsem čekal prostě. Mně jako v tom přišlo hodně hustý, že vlastně se tohle řešilo tyhle ty přesně témata s hygienou a pak se o půl roku později zjistilo, že ta hygiena nemá pro každýho počítač. A to se jako, to bylo vlastně jak v březnu začaly tyhle ty věci se řešit všichni aktivně. A pak v září se zjistilo, že prostě tam 3 lidi sdílí počítač. Takže oni, když trasovali, tak se to psali na papír. A pak si sedli, k počítači a tam to přepsali. Jako. A najednou všichni zjistili, že oni ani nemají ty počítače, takže si jim nakupovali počítače, že jo? Protože kolik to jako bylo peněz, to bylo škoda denně miliarda nebo 3 miliardy a oni neměli blbý počítače to za pár milionů. Jako. No protože jsi nastavený na to, že prostě seřveš někoho v restauraci, že tam máš pínu a myši a jednou prostě za 14 dní ti přijde turista s hepatitidou
D nebo F prostě z rovníkový Afriky a nějakou divnou horečku, který je zavřený na Bulovce a ty si do kroužkový bloku, že tam je, že znamená, že tam je a odvoláš ty tři lidi potom a možná to nahlásíš někam příští týden na ministerstvo, to prostě neškáluje. Tohle je jako hustý, no, když si uvědomíš, co se tam nedá udělat a pak to srovnáš s tím, že tady vypuknul covid a my jsme za pár týdnů a to jsme všichni, že jo, najednou seděli doma, takže ještě si zvykáš na jako nový pracovní režim. Za pár týdnů postavíš tohle, což jako funguje samo, dá se to krásně škálovat, že jo, a teoreticky to má jako krásný přínos. To nám přišla jako informace, tohle je teď nejdůležitější, dělejte na tom. A to bylo jako kdokoliv, kdo na tom může dělat, no, jasně, to zná, jako, yes, je, hlavně svým způsobem to bylo skvělý, že jako všichni, kdo dělali na mapách, do toho vrtal nějaký lidi jako od hadoopových týmů, který normálně dělají na reklamních systémech, ty tam vlastně vyhodnocovali ty, řešili vyhodnocování těch kontaktů a přišla jako, teď prostě není nic důležitějšího pro nás než covid. Řešili, no, jak lidem pomoct. A to bylo vlastně dělali jsme, co šlo, no. Problém těch lidí, co pomáhali vlastně těm hygienám od kolo jako Kebuli a dalších těch, kdy oni prostě s tímhletím nastavením přišli prostě do jako za státem. A teď prostě byli totálně jako rozhozený, protože prostě ten stát jako řekne, my tady máme papíry, prostě budeme se to psát papírek. Jako. To bylo jako drsný. Ale možná už mu zabíjáme nějaký politiky. Ne? To je, jo, jo. Jo, to je pravda. Hele, ale už jsme u takových volnějších témat. Mě by ještě zajímalo, vy děláte takovou jako občas děláte takový ty aprílový mapy. No. Jak to u vás jako probíhá? Mě by zajímalo, jestli tam náhodou nemáte i nějakého jako pardubáka v týmu nebo v tom mapovém, protože když vyšla jedna z těch map, tak Hradec se jmenoval Ves u Pardubic a říkal jsem si, no tak to je jasný, tam musí být někdo z Pardubic, to jinak by nemohlo projít. Jo, máme zrovna tady ten apríl a i několik dalších vzniknul převážně v kartografické redakci a pár z těch lidí sedí zrovna v Pardubicích. Takže taky to mohlo být jako tam opačně. Tam ta motivace je docela jasná. No. A tam teda klobouk dolů, protože oni to nebyli jenom ta ves u Pardubic, že jo, a nevím, jak se jmenovali Pardubice, ale celá republika... Koněpůlky se jmenovaly. Koněpůlky. Proč koněpůlky? To je jako velká pardubická. A co byla Plzeň? Nevím, ale... Nevím, ale na mapách je to pořád dostupný. Ale jenom no, na těch tam, webových, textová, ne? Mapa je to. Na webových, no. No, tak to. No. Ale jako to, co si dali zále, teda jako to, co udělali na celý tý mapy se všema těma vesnicema a kolikrát jako relativně malýma, to teda jako všechna čest klobou dolů. To jo, no, taky to mělo velký ohlas. Mm. A to teda kompletně šlo jako mimo vás technicky, to si prostě připravili. Ta největší práce bylo samozřejmě vymyslet, že jo, ty názvy, zřejmě i tam měli nějaký jako práci s tímto napozicovat, tak by si to nějak nepřikrývalo. Pak tam byla nějaká relativně malá práce vyrenderovat to jako ty rastrový podklady a zpřístupnit to na tom webu nějak, aby se to, že jo, zapnulo 1. dubna a vypnulo toho 2. dubna a pak to tam bylo dostupné jako ta mapová sada. Mm-hmm. Ale v porovnání s tím, co museli oni jako sedět a vymýšlet, je to zanedbatelné. Mm. Jasný. Tak jo. Hele, a ještě možná vy taky hledáte někoho do týmu, nebo jste nějaký jako tým, který už je sehranej a... My hledáme do týmu teďka. Máme tam dokonce otevřenou pozici na mapách. Máme několik pozic teďka volných, takže nabíráme masově. S tím, že to je Python a Go, asi. Takhle, já jsem si teďka nedávno dělal pro našeho šéfprodukťáka, který šel prezentovat nějakým neúplně technickým lidem, tak chtěl po mně nějaký veselý čísla. Tak mám teďka zrovna v hlavě, že máme asi nějakých 450 repozitářů. A 160 z nich je primární jazyk Python a asi tak 50 z nich je C++. Mm-hmm. A přeším, co je ten třetí? Goučko si říkal, že tam... JavaScript. To bude asi JavaScript. Ty jsi myslel C++ místo, říkal si Go? Řekl jsem Go? Řekl jsem Go? Myslel jsem C++, děkuji. Jo. Proto byla ta reakce. Děkuji. Goučku máme pár backendů, i v Node, ale primárně je to Python. Hmm. Takže hledáme Python lidi a C++ lidi. Primárně ten Python. Hmm. A musí to být pro žáci? Nemusí to být nutně Pražáci. Začíní se sem přestěhuju. Jedeme teďka v nějakým poloremote režimu a už to Peťa zmiňoval v jiném dílu, já to jenom zopakuju. A
buď to si ten člověk může vybrat, že chce sedět v kanclu, ať sedí v kanclu, jeho volba, anebo když v kanclu moc sedět nechce, tak se potkáváme aspoň na dva dny v týdnu. Mm-hmm. A pak asi není nutný, aby byl v Praze. Je fajn, když už v tom kanclu bude, aby teda přijel za náma do Prahy. Mm-hmm. Ale jo, teď hledáme primárně Praha a okolí, ale dá se to rozšířit. Jak vypadá takový pohovor do seznamu? Ty přijímáš, nebo? Já teďka chodím na ty pohovory a vlastně je to takový příjemný rozhovor. Ptám se, jak se ten člověk, co všechno má jako za sebou a co mě hodně zajímá je, co toho člověka baví, jakou práci chce dělat, protože jsou lidi, kteří baví, že jo, maintenance, jsou lidi, kteří baví spíš vymýšlet věci, jsou lidi, kteří baví, já nevím, opravovat bugy jenom, takže jsou jako různý druhy lidí. Takový existují. Mě hlavně baví dělat bugy. Já to mám já. Jsou takový. Takže nezkoušíš u tabule algoritmus hledání nejkratší cesty. Ty brďo. To bych si sám pohořil. Ale měli jsme jednu slavnou úlohu, kterou jsme vždycky na pohovorech dávali a podle mě už je tak hrozně provařená, že kdokoliv jde do seznamu, tak ji zná. To je ta s tím? Jo. To jsme se moc nedozvěděli. Tak aspoň naznačte. S kruhem. Jo, no. To je ta geometrická věc. Úloha s kruhem, no. A podle mě byla tak provařená, že byl jsem párkrát na pohovoru, kdy to člověk vysmrknul, takže i na ty otázky, které jsme se potom doptávali, tak už je tam měl jako nakreslený zodpovězený. Jakože už jsi vlastně neměl na co doptat. Musíš se zkusit obdelník nebo prostě. A tam pak nepočítá, že jo, ten... Jo, no. No. Takže nesnažíme se zkoušet. Je tam v rámci toho přijímacího řízení lidem posíláme většinou nějaký kodility, kde jsou nějaký takový kvízový otázky ABC, plus je tam nějaká malá programovací úloha. Mm-hmm. Takže to ty lidi mají a to si můžou udělat v klidu doma, ale žádný zkoušení na tabuli už neděláme. Mm-hmm. Myslím si, že je důležitý si sednout jako lidsky a aby to toho člověka bavilo. Jo. O tom to podle mě stojí. A hledáte jako přímo na nějakou jako pozici, nebo spíš jako šikovní lidi a pak už si pozice najdou? Podle... Já to teď hledáme vyloženě programátory. Aspoň teda u nás. No, my taky hledáme programátory plus všichni nějaký podle mě pozice, všichni ale jsme programátoři, takže jako většinou jsme... zámečníci. Vlastně... No, všichni hledají programátory, ale my jsme opice ZEN. Jo, to je velká divize. To je velká divize. Tak jo, tak děkujeme za rozhovor, bylo to jako super. Já děkuji za pozvání. Já s tebe nebudu teda tahat, co třeba do map chystáte, co bychom jako mohli líknout jako první. Nebo jo. Netahej. Dobře, já jsem to věděl, že to tak dopadne. Tak jo, tak děkujeme a ať se vám daří stále jako teď. No. Děkujeme. Tak ahoj.